Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na datadisk ke hře Far Cry 5, který nese název Lost on Mars, neboli Ztracen na Marsu. No a v minulý části jsme trošičku rozšířili náš arzenál, jak zbraní, tak teda vybavení. Pořídili jsme se tadyhle ten vypalovač plus ještě tady tuhle tu brokovnici. No a co se týče toho vybavení, tak tady máme létající oblek, který si můžeme hnedka vyzkoušet, takže jdeme na to. Hezky tadyhle vylítneme nahoru a shiftem ho hezky použijeme. Mezerníkem ho můžeme zase takhle deaktivovat. No a to je asi tak nějak všechno, takže je to něco podobného jako, no, je to prakticky stejný jako Wingsuit, akorát když teda dáte mezerník, tak nemáte žádný padák nebo volný pád, ale máte zase ten svůj klasický vznášející oblek, no prostě chápete tady tohleto. Takže tolik k tomu, no a co teďka? Mám jít tadyhle dolů? Bezpečný domov. Tak, dostaňte se k přistávací dráze. Let's go, sakra, ale ten létající oblek nám ušetří spoustu času, jak na to tak koukám. Tak, fajn, zneškodněte teleport, jasný, blablabla, blablabla. No, je toho tu docela dost, takže jdeme rovnou na to. Tadyhle si můžeme vzít nějakou tu vesmírnou bandáž, kterou dokonce teďka nemáme, no a let's go! Tak, hodíme si tenhle ten oblek zase. A pojďme na to. Tak, fajn, vypadá to, že tadyhle jsou normální nepřátelé, což je fajn vidět. To je zase po nějaký době, tak pojďte hoši. Tak jo, jen mě tadyhle nerosekejte, sakra. Tak, dobrý, no, naštěstí ta bandáž se používá docela rychle, takže to je rozhodně nice. No a co je tadyhle, no? Tady se to normálně takhle tvoří, jo, OK. Tak, parádička. A ještě tadyhle jedna část, která je zde. Tak, skvělý, zdravíčko, kámo, no a já zase letím o kus dál. Tak, počkat, tohle to jsem. Počkat, proč mám tu pistolku? Neměl jsem mít. Neměl jsem mít ten. Co jsem to tady pobral za věci, jo? Aha, tak tady máme asi nějaký věci, co nám dali. Dobře, dobře. Tak, fajn, chápu. Asi možná, ať máme nějaký scope na ty odstřelovače a tak. Fajn. Tím pádem můžeme asi rovnou jít. Kde je ten odstřelovač? Tamhle? Já si fakt nejsem jistý, ale tak, tohle to můžeme zneškodnit. Tak, Joši, a pojďte. Let's go. Já tady mám maximálně, počkat, kolik tady mám zbraní? Tu pistolku. Tak, tu pistolku, která mi poslouží na tady tyhle ty sviňáky. Tamhle ještě nějaký sniper, no dobrý, já jdu tadyhle rozbít tohleto hlavní. Tak, skvělý, vezmu si ještě, jo, tohle máme plno. Tak, tohleto máme roztřískaný. Ještě se tadyhle můžeme vzít jednu tu bandáž, no a teďka teda tam, hele, sakra, kdo to po nás šije. Tak, skvělý. No, ty toho vydržíš o něco víc. Tak, počkat, tohle to si vezmu, tohle to taky. No a
Teďka už můžeme jít asi rovnou tamhle, ale já nevím, jestli to vyletím. Já to tady mám jako docela omezený, takže počkat, já tady budu muset asi, no, vyskákat hezky nahoru. Až potom, no, se nějak dostat tamhle, chápete, protože musíme využít i trošičku té gravitace. Tak, skvělý, tamhle bych se mohl dostat, ale asi, počkat. První asi ta rehle. Tak jo, kruce, ale oni do mě teda pálej. No. Tak, skvělý, tadyhle to vyřídíme. Tadyhle zlikvidujeme a už se tam chystám, nebojte. Tak, tadyhle si nechám doplnit ten život. Tak jo, kde jsou sakra? Tak, dobře, chviličku počkáme a potom bych se tam teda rozhodně rád mrkl, ale nevím, jestli tadyhle, tohle je co, ha? Tohle je zase ta bandáž. Dobře, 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 kde je ten ostřelovač? Já bych si docela rád podal toho snajpera. Tak, skvělý, alespoň tenhle je zlikvidovaný. Tak, můžeme tam rovnou pálit další. Ať už máme klid od tady těchto těch sráčů, no a... No a ještě tam budou nějací kruci. Tak jo, kde je teďka, ha? Tak já ho nevidím. Heh. Já fakt nevím, kde je. Tak počkat, ještě tu bandáž. Tohle to si vezmu. Tak, ale já to tu budu muset zase nějako asi... Vyletět či něco? Ne, tadyhle se asi dostanu dál. Tak, počkat. A jdeme na to. Tak, jdeme se dostat na poslední bod. Tak, pojďte hoši. Kde jste? S kamakce na mě pálili. Tak, tadyhle jeden. Dobrý, zneškodněný. Ještě tadyhle v tom domě. Tak, parádička. Takhle to má vypadat. No a kde je ta poslední část skládanky? Tadyhle. Tak, jdu na to. Let's go. Tak, fajn. No vida, kruci, taková rána tadyhle z té zbraně vždycky. Tak, otázka je, mám teďka dostupný svý zbraně. Jo, tohle to je puška, brokovnice a samozřejmě ještě náš vypalovač. Tak, skvělý, aspoň že tak. Tak, jasný, chápu, no a my se asi přesuneme rovnou zde, že jo? Tak, potom tadyhle ještě jedno to jádro. Let's go. Tak, fajn. A budeme se muset dostat někde nahoru. Oh my goodness. Spacecraft really did a number on this one. Look at that. You know what bugs me out most about Mars? I don't know. Earth's something to do. Tak, paráda. Jsme zase o kousek blíž svýmu cíli. Tak, počká, tadyhle jenom.
se hezky naúhluju, ať můžeme přeletět hezky semka. Tak, skvělý. A opět teda tadyhle máme někoho, kdo nám chce dělat problémy. Tak, fajn, jsem teda rozhodně rád, že nám tadyhle Robohurk pomáhá, ale chtělo by to možná ještě trošičku větší pomoc. Tak, tohle to si vezmu. Zkusím vás tady teda ještě odstranit a tohle to je taky pro mě, hádám. Dobře. Tak jo, my máme zase nula tý vesmírný bandáže, no. Skvělý, to jako tady vážně docela lítá, jak na to tak koukám. Tak, ale naštěstí je tadyhle další, tohle co jsem si odstřelil, ha? No dobře. Tak, jen pojďte. Takovýhle malý svináce a kolik pasek je dokážou udělat. No dobře. Jdeme dál. Tak, tadyhle je to taky zničený, ale vždycky ta náplň do té 3D tiskárny je pryč. Teda alespoň, no, z těch barelů. Ještě z nich něco málo padne, ale, no, není to úplně nic extra. Tak, tohle to si konečně můžu vzít a je to jenom pro mě, ale taky se toho teda nepředali, jak to tak vidím. No a tohle to máme. No, anténa je obnovená. Tak, odpalovač kokosů. Dostupný, no, tak na to rozhodně mrkneme, to je brokovnice. Nebo tohleto, ne, tohleto je to, má puškohled. Sakra, na to nám chybí tak málo, to bych tady mohl někde nazbírat, že jo? Na to mi chybí vážně málo tý... Počkat, není tam někde napsaný poškození nebo něco takového ještě? Jo, tadyhle, je to tu popsaný, takže počkat, jak bychom na tom byli? Jo, byli bychom na tom teda rozhodně o dost líp, kdybychom si pořídili tohleto. Sakra, to mě docela láká, to mě rozhodně láká, ale já tady nemám už... já tady nemám už žádný to... Sakra, žádný to palivo, ale to je jedno, tohleto teda máme. S tím, že... Část Hurkova těla, ano, tak tady bychom se stejně měli podívat, já to mezi tím asi nějako nazbírám a sakra, tadyhle jsou ještě tady tihleti lítací svináci. No, tak to je teda pěkný. Tak, něco málo zase k dobru. Tak, počkat, tohle to by stačilo a já tady ještě vezmu... Tyhle ty věcičky, tak pojďte, přesně vás teďka potřebuju, protože se tady chci rychle nazbírat ty. No, prostě nazbírat, chápete, tady. No, tyhle ty věcičky, sakra, nevím, jak tomu mám říkat, jestli nějak náplň slis, či jak to mám sakra nazvat. Tak, děkuji. Ty seš dole, tak to zase bude něco k dobru. Ale není toho teda zase tolik, že bych měl na rozdávání, což je škoda. Tak sakra, ale už vážně, kolik jich je? Já jsem tady možná... Ne úplně vhodně, ale... kolik jsme na to potřebovali, ha? Já si nejsem jistý, ale... Podle mě na to pořád ještě nemáme. Podle mě na to pořád ještě nemáme. Hele, uděláme to asi tak, že já se vydám... Hledat teda tu část toho Hurkova těla. Což je někde tamhle, tak počkat. Vypadá to, že se budeme muset někde... Jo, tadyhle to bude. Tak, jasný, jdu na to. Tak, tohle to je ten obrněný sviňák? Ne, tohle to je asi normální. Tak, počkat. Dobrý, a kteří po mně ještě jdou tady tihleti, tak pojďte. Tak, excelentní, sakra, tadyhle to musíme nazbírat za tuhletu, během týhletý výpravy za další částí Hurkovýho těla, ještě plus tady jsou nějaký ty barely,
Tak, fajn, to byl jenom jeden. Sakra, kolik ono to stálo? 2500, či jak to bylo? Tak, fajn. No, tadyhle něco málo dalšího najdem. A je to tu? Tak, ne, tadyhle jenom. Sakra, kde to je? Jo, tady. Aha. Tak, Hurkovo pravý chodidlo. Excelentní. Tak, část těla v pustých dunách. No, tak jo, parádička, to bychom měli. Tak, já se tady ještě poberu nějaký tyhle ty věci. Tak, ještě zaletím tadyhle. Tak, děkuji mnohokrát a tím pádem bychom to asi měli nějako mít, že jo? Dobře, dobře. Vrátíme se teda asi tadyhle, koupíme rovnou tu útočnou pušku. A možná i budeme mít možnost rovnou otestovat. Tak, počkat, kde byla ta 3D tiskárna? To je teleport, tadyhle. Tak se mi ukáž. No vida. Tak vytisknout místo... místo toho kropiče, jasně, aby jsme měli jako tu brokovnici ještě. Jo, takhle. Tak teď nevím, jako jestli bude lepší to vyměnit za brokovnici. Anebo to nechat místo té útočné pušky, tak počkat, počkat. Já si asi vezmu tu útočnou pušku ještě a vyměním ji za tu brokovnici, no, aby jsme měli alespoň něco. Tak, protože tahle ta mrcha jako dává dobrý šlehy, ale docela pomalu. Takže, aby jsme měli přece jenom ještě něco. A tadyhle je další energetický jádro, tadyhle je důlní stanice. Teďka otázka, pustíme se, asi to sebereme teďka tadyhle nalevo, protože... No, přece jenom si myslím, že to bude o něco lepší, ale tadyhle trošičku do vzduchu. A aby jsme to měli sebraný na, alespoň na té jedné straně, na té mapce, tak se potom nemusíme jako všude vracet a překonávat ty dlouhé vzdálenosti, takže tak. No a uvidíme teda, jak bude fungovat tahle ta mrcha na ty. Ono, my jsme to prakticky měli teďka v té misi, že jo, tu zbraň. Takže tak. Tak, bude to fungovat, jak to tak, jak se tak zdá, vážně pěkně. Tak jo, zabijte pavoukovce. Jdu na to. Jen se budu mít všechny na dohled, tak se o ně postarám. Tak no, když dobře střelíte, tak koukám, že padnou i na jednu ránu, ale tady tenhle ten rozhodně nepadne na jednu. Tak, tenhle ten toho bude vyžadovat o něco víc. Tak, pojďte vy sviňáci, sakra, potřebuju tadyhle opět nějakou tu bandáž. Tak, skvělý, no a máme sejmout královnu. No, jen kdybych věděl, kde je. Tak, a kde je ta mrcha? Já fakt netuším, kde je a nemám tady žádný lékárničky. Tak to je paráda. Tak, tamhle je. Teďka můžeme použít ten péroblok. Tak, ubral jsem mi něco, no teda něco jo, ale hodně málo. Tak, to jsou nějací vybuchující šmejdi. Tak, dobře, sakra, ale tady jich na mě jde.
No, tady na mě útočí ze všech stran, tohle to asi nepřežiju. Tak já bych potřeboval... najít něco, kde bych se vyléčil, nebo čím bych se vyléčil. Tak zase tihle ti vybuchující šmejdi. Tak jo, zase je tu tenhle ten. Tak tohle to už není možný, kolik jich tu je. Tak, dobrý. Teďka sejmout tohleto a jít na samotnou královnu. Tak, počkat, zkusíme ji tady trošičku spálit tímhle. Tak, ubíráme ji něco? Sakra, vypadá to, že moc ne. Necháme to dobít, ale vážně, my jsme ji neubrali nic. Tak, nejsem si jistý, ale... ne, vážně to vypadá, že jí to nic nedělá. Sakra, já potřebuji vážně použít tu pušku. No, tady tuhletu a trošičku je tadyhle pořešit tímhle, protože jinak... jinak jsme proti ní skončili. Tak jo, utíká nebo co? Sakra, ale já tady mám spíše problém s těmahle. Tak jasný, tohle to použijeme, když už to tu máme. Tak, dobrý. Zlikvidujeme tyhlety a opět se můžeme pustit do ní. Tak jo, tady tihleti jsou tak otravní, tihleti sebevrazy. Tak jo, já musím počkat, až se mi tady... no, počkat, nebudu úplně čekat, vezmu si tady tuhletu mrchu. Alespoň nějak ji tadyhle zkusíme... zkusíme zneškodnit. Tak. Dobrý, další dole, teďka by měla tím pádem vylíst a je tamhle. Tak, fajn. Vyřešeno. Tak jo, jen se ukažte. Tak, to mi neříkejte, že zase zaleze, ha? Tak jasný, že jo, a ještě tady tohle přivede. Tak, ty jsi přišel na pomoc. Tak, gravitační opasek vybitej. Jasný, beru na vědomí. Tak jo, zase tihleti. Tak, tím pádem to vezmu asi semka. A pořád nemám žádnou tu bandáž, ha? Já jsem vážně nenašel nic. Tak, ty jsi dole, ale jako nazbírám tady docela slušný množství. Tý náplně, podle mě. Tak, dobrý, ale bereme tu pušku. Sakra, musíme ji teďka... teďka už bychom ji měli nějak dorazit, protože jinak... jinak to nevidím úplně moc dobře. Tak, fajn, sakra, kolik jich tu je? Tak jo, já tady nemám prostě... já tady nemám žádnou možnost se vyléčit. Ale jako teďka bych zrovna úplně... nevzdával tuhletu, tenhle ten boj, tuhletu situaci, protože už máme docela nakousnutou. A bylo by škoda přijít o tenhle ten progres. Tak, tadyhle je nějaká bandáž, skvělý. Tak, tohleto využiju a teď pojď ty svině. Tak, další. No, vydá. Sakra, já zase nemám žádnou munici. Tak jo, zase se schovala.
To je ale mrcha. Tak jo, tebe asi tak jako tak budu muset dostat, že jo? Ty mi nedáš pokoj, anebo budu muset uniknout. Tak, zase mám vybitej ten gravitační opasek, skvělý. Tak, už je zase to, už je zase tady. Jo, vypadá to, že jo, a tentokrát už má vážně... Už má vážně málo životů. Tak, já se tady proběhnu. Tak, ukaž se mi ty mrcho. No, konečně. Tak, zneškodněná. Srdce královny, bla bla bla. Vyzmi jste z cesty. Tak, tak, zdrhaj, krysy. No, dobře, vyřešeno. Tak, teďka restartujeme teda ten terminál, kvůli čemu jsme prakticky tady. Takže jdeme asi rovnou na to. Počkat, teďka se musím podívat, kolik já jsem nazbíral té hmoty. Tak, sorry za menší střih, jsem zpět a jo, u čeho jsme to skončili, u toho terminálu. Jasně, jdu na to, akorát to budu muset najít. Najdu to zevnitř, nebo to budu muset celý nějak oběhnout a bude to na vrchu, ha? A vypadá to, že to asi bude někde na vrchu, tak počkat. Je to někde hnedka tadyhle? Tak, sakra, nevím, jak se k tomu dostat. Tady? Jo, tadyhle. Tak, důlní stanice. Pořešeno. Tak, vesmírná bandáž 2, odemčeno v 3D tiskárně. Což teda nevím, co úplně má za význam, ale rozhodně bych se na to mrkl, takže počkat. Tohle je teleport, tohle je ta 3D tiskárna, vesmírná bandáž 2, co to má být, ha? Kde to je, tadyhle? Jasný, umožňuje nést víc lékárniček, no tak tohleto... Tohle to si asi vezmu, protože se to bude hodit, občas to nacházím a nebo občas nacházím nějaký lékárničky a nemůžu si je vzít a potom, když už dojde na nějaký krutej boj, tak tak jak si nemám úplně dostatek zásob, tak tohle to vyvolá omračující explozi, v skutku šokující. Jasný, jasný, a tadyhle už teda asi nic, možná se pošetříme tadyhle na tu brokovnici, ale no, uvidím, sakra, mám tu pušku a všechno, není tam ještě potom nějaká puška, kromě teda tady tý, co máme teďka upgradenutou, nejsem si jistý, ale myslím si, že asi zmizí kováč, tohle jsou nějaký pistolky, počkat, počkat, mrkneme na to, ještě tady je tohleto, nervózní sekačka, účinnost, přesnost. No, tohle to je každopádně ve všem lepší. No, tak asi našetříme na tohle, ale pomocí čtvrtého univerzálního plánu ji odemkneme, což teda nevím, kde úplně získám, ale možná se to odemkne počas. Nebo. No, prostě v průběhu, jak budeme postupovat hrou. Takže tak, no a pro dnešek už to bude asi tak všechno, takže já vám děkuju za vaši podporu u téhletý série. A pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.